a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji všude. Dobrý večer, děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě. Děkuji uctivě, dobrý večer. Musím vám říct, že hobby mých posledních několika dní je, že sleduju, co všechno lidi dělají kvůli tomu rozšíření 5G, což je následná síť po 4G, to je mobilní síť, elektromagnetické vlnění, vlastně rádio, stručně řečeno, který používáme na mobilní telefony. A ve světě vznikla teď ohromná pověst a fáma, že to škodí zdraví. V Anglii napadly několik vysílačů a tak dále. A samozřejmě ta bublina je o to větší, že to krmějí ty sociální sítě, kde se to dělá velmi dobře. To dřív jako jste si mohli v hospodě vyprávět, jak je to škodlivý, ale to není jako když vám dají fotku, tam je mrtvej srdnec a napsáno 5G. Tak se vyděsíte, co to všechno dělá. Ale mě to připomnělo, když jsem těsně před převratem koupil u nás mikrovlnnou troubu do rodiny, a moje žena, která taky první žena, teda podléhala ráda těmhle těm skupinovým chaotickým stavům, se na to podívala a řekla, čili budeme vařit v reaktoru. A já jsem jí začal vysvětlovat princip mikrovlnné trouby, ale tak jako laicky, jak jsem si to někde přečet. Nicméně navštívili nás známí z Anglie, právě z Anglie, a ty se zhroutili, když to uviděli a říkali, vy to máte? V Anglii na to umřelo několik kuchařů a jednomu vypadaly vlasy z půlky hlavy. Ale já měl štěstí, že jsem v té době jel do Spojených států na návštěvu ke svýmu strýci, který byl profesorem fyziky na univerzitě a ten měl doma dvě ty mikrovlnky. Tak jsem si říkal, že možná je to sebevrach, ale že je to dobrá příležitost se ho zeptat a říkám, strýčku, prosím tě, jak je to s tou mikrovlnkou? Mně říkali někteří známí ze západu, že se to vypadávají vlasy nebo že se na to dá i umřít. A on říkal, přivez je sem, pokud se jim to povede prokázat, dostanou Nobelovu cenu.